Predtým, ako príde náš dnešný host, tak si zahráme hru, ktorá sa volá Otázka. Znamená to len jednu vec, že musíte všetky vety klásť v opytovacom slova zmysle. Proč? No, to je princíp. Bude to někoho bavit? Čože? No 100%. Takový jsou pravidla. Že musíte klásť otázky len v opytovacom... No, a teď je to lepší, tak máš, že to wild a jste jako... Divoký kocičák, vej. Což práce. A u vás se říká třeba mačičák, nebo to vy nemáte takhle? Ne, u nás sa povie buzera. Čiže zahráme si hru Otázka, ktoré princípy som už dávno vysvetlil. Ale ocitíme sa v aute, kde jeden z vás bude taxikár a druhý bude zákazník. Čiže budeme to tam mať tak pekne rozložené. A ako náhle sa jeden z vás pomýli, či už taxikár, alebo zákazník, a určujú to tí vzadu, aj ja samozrejme, tak vás vystriedá niekto iný. Hej? No, začína sa hra Otázka teď. Dobrý den, jste volnej? Nech sa páči. Promiňte, já jsem se ptal kolegy, on nemohl, jestli je volnej. Vy jste volnej? Já jsem usnul. Ptám se, jste volnej? Je to otázka, končí to otazníkem, ale ten se nečte. Vadilo by, kdybych si sednul? Kam byste chtěl jet? Můžu si sednout? Já můžu klidně říct, kam byste chtěl jet, kam byste chtěl jet. Že nezabučíte, ty vole, Fred, opakujem už 3/4 hodiny, ty vole, tady furt nějakou větu chce debil vědět, kam, jestli seš, vole, a tom vidíš, že tam nikdo není, ne, ty vole. Furt dokola, ty vole. Tě jde do prdele, ty vole. Pošli ho na vlak, ty vole, pošli ho na vlak, debila. Zdravím, pane Nováček, vy zase chcete Věci sám, vole. Se budu dovolat s nějakým kriplem, jestli mě tam odveze, vole. My jsme 3krát sice vypadli, ale ty vole, ty ses vůbec někam nedostal. My v tom autě seděli, ty vole. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.